Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u politických komentářů, u pořadu Týden podle, který má jako bezvadný čísla. Takže ty komentáře vás baví. Ehm, tak, a teď začnu z jiného soudku. Jeden z mých kultovních filmů, tedy oblíbených filmů, je film z roku 1997. Jmenuje se v češtině Lepší už to nebude. Září tam Jack Nicholson a Helen Hunt. Jo. Ehm, on, on je mírně bizarní, bohatý spisovatel a ona je servírka. Oni se jako milujou, ale je to komplikovaný, zejména s ním. Jo. A v jedné té scéně, protože on jí balí a neví jak na to, ona se mu líbí a vlastně ji nechce a, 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 ona vlastně ho chce a nechce, protože je praštěný. Tak v jedné té scéně, ano, to je servírka, kterou stvárňuje Helen Hunt a ona se jmenuje Carol a to je Jack Nicholson. A v jedné té scéně, ona je úplně zoufalá, říká, nemohla bych mít aspoň jednou normálního přítele jako všichni v ostatní. Tím chtěla naznačit, že má samý Magory okolo sebe. Jo. Já tenhle tu geniální hereckou dvojici, jo, ten koncert mezi Helen Hunt a Jackem Nicholsonem, jsem si dovolil vzít do úst kvůli naší vládě. Jo. Já vím, ona vám to může připadat pitomý, jo. Ale to nemohla bych mít aspoň jednou normálního přítele. Bych řekl, nemohli bychom mít aspoň jednou nějakou normální vládu. No, nějakou normální vládu. O čem mluvím? A když tady vládl Babiš, tak jsme tady měli krizi covidovou byl šok pro nás, covidová krize, zastavili se kola průmyslu, zavedlo se zákaz vycházení a různé restrikce a home office a karantény a tak dále. Všichni se na to pamatujeme. V podstatě pořád jsme byli přilepení na televizní obrazovky, protože vláda za Zasedala si třikrát denně, jo. Třikrát denně ohlašovali nějaký nový opatření obden vymysleli aspoň pět nějakých nových covid programů. Já vlastně vůbec netuším, kolik těch covid programů jako nakonec vzniklo. To byl covid program autobusy, cestovky, restaurace, tuto, tamto. Bylo jich asi 50 nebo možná ještě víc. Jo. Jinými slovy, Havlíček s Babišem byli v té krizi úplně hyperaktivní, jo. což nebylo úplně normální. Klidu nám nepřidali to, že zasedali třikrát denně a třikrát denně dělali tiskovky a ohlašovali nějaký další akce, že jo, nebo restrikce, nebo opatření, programy a podobně, nebylo úplně v pořádku, ale jako e, snažili se celkem, jako někdy bizarně, ale snažili se. Pak ho vláda Petra Fialy, což bylo dobrý, protože covid už moc nebyl. Za A jsme si na něj zvykli, a za B jsme se celkem promořili, jo, očkováním a taky tím, že jsme to většina z nás to prodělali. Uh, některý z nás to prodělali i několikrát, jo. Já jsem třeba byl pozitivní, myslím, třikrát nebo čtyřikrát, ale nikdy mi v zásadě nic nebylo, protože jsem poctivě se očkoval. Jo. Takových lidí bylo víc. Takže předpokládám, že až chytnu ten Omikron, jo, tak e, se nic moc děla, dít nebude se mnou, protože jsem za a, vočko, a nezebehu, jsem to moc krát měl. Jo. Což je jako lepší situace, než byla tehdy, ale uznejte. E, vláda Petra Fialy nastoupila s tím předsevzetím, že teď budou spravovat veřejné finance a všechno bude fungovat dobře. Jo. Že už COVID je pryč a nic se dít nebude. No, ale za dva měsíce potom, co nastoupili do těch křesel, kdy dva měsíce tepali. Babiše, jo? oni tam přišli v prosinci a 24. února uh, Rus napad Ukrajinu, jo? Putin zaútočil na Ukrajinu a, a klid skončil. A začala krize válečná. Oni ze začátku ještě nevěděli, že to bude především krize ek ekonomická, respektive energetická, jo. Takže Babiš měl covid a byl hyperaktivní. Fiala má Rusa, zahryznutýho v zátilku má energetickou krizi, respektive cenovou krizi. A teď proč jsem tam říkal Helen Hunt a Jacka No, protože ten zas nedělá nic. Babi zase dal třikrát týdně a tyhle ty půl roku, půl roku nedělali vůbec nic. Jo? nic. Vůbec nic se nedělo. V únoru začala válka a do, do tohohle týdne se vlastně nestalo nic. Jo? Kromě ideologických floskulí. Takže bych to tak jako přidovnal. Tady hyperaktivní cvok, pabyš, který furt musel něco řešit. Furt musel zasedat a oznamovat nějaké rozhodnutí a opatření a tak. A pak zase úplný Flegmouš Fihala, který si půl roku vystačil s tím, že je potřeba ohroženým skupinám obyvatelstva pomoci adresně. A neviditelná ruka trhu to zařídí. Vydržel s tím půl roku, aby pak teda ten, ten týden zjistil, že to jako takhle nepůjde dál a začali dělat nějaké opatření. Takže Flegmou Fiala se rozhodl to vy, vysedět, uh, s těma ideologickýma blabolama o adresní pomoci si vystačit a doufat, že to nějak přejde. Já takových spolupracovníků už jsem měl hodně. Jo, takový okřídaný heslo je problém, který se nevyřeší sám, nestojí za to, abych ho řešil. Jo. Takhle si myslím, že Fiala přistoupil k té váleční krizi a energetický a nechal to být, že ono se to nějak porovná. Jo. Takhle, ono by se to nějak porovnalo, to je jasný. I ten covid by se nějak porovnal. Teď jde jenom o to, kolik mrtvejch by bylo. Jo. Takže když to srovnám. Babiš, kdyby neudělal nic v tom covidu, prostě se na to vyprdnul, co by se na to vyprdnul? Žádný home by nebyly, uzavřený obchody by nebyly, uzavřený školy by nebyly, zákazy cestování, vycestování z okresu do okresu by nebyly nic. Tak ono by to taky nějak dopadlo. Jo. to nějak dopadlo. Měli jsme asi 40 tisíc mrtvých, tak bychom jich měli 60. No bože, tak by jich bylo o 20 tisíc víc těch mrtvých. Dítě nás 10 milionů, ještě dost nás zbyde, že jo? Ale on teda byl hyperaktivní, snažil se tomu bránit. Upřímně, jako do jaký míry zákaz cestování z okresu do okresu uh, byl účelný, o tom můžeme debatovat, ale něco jako dělali. Ono taky by se mohlo ukázat, že místo 40 tisíc mrtvých bychom jsme měli 38. <laughs> to je, to je možné. Ale to už nikdy nikdo nezjistí. Uh, ale Babiš teda konal. Fiala nekonal, se na to vyprt, že to nějak dopadne. Tak, takhle. Ono to vždycky nějak dopadne. Jde o to, jestli blbě, nebo dobře, a nebo průměrně. Fiala teď se rozhodl teda začít konat. Ne úplně hyperaktivně, ale konat. Zastropovali teda ceny energii. Blbý je, že to zastropovali den před tím, jo, tu elektriku, než, než ty stropy ohlásila Evropská unie. Což je pitomý, protože oni ten strop dali vyšší, než udělala ta Evropská unie, což je jako, jako napitel. Jo. <laughs> že ten strop je takovej, dobře, zastropujeme ceny novýho, nových aut. No, takový příklad. A nový auto nemůže stát víc než milion. Takhle nikdo nemůže říct, že by ta cena nového auta nebyla zastropovaná. Akorát eh, skoro nikdo nemá milion na to, aby si koupil nový auto, že jo. Takže většině, většiny lidí se to stropování moc jako netýká. Zastropovat elektriku za 6 korun za kilowattu, tu silovou, jo, je lepší než nic, ale upřímně moc to nepomůže, jo. To je, to je pravda. Vedle toho teda udělali tu adresnou pomoc, 5 tisíc na dítě. To není úplně jako adresný, ale to jako udělat. Pak máme příspěvek na bydlení, že můžete poprosit to, to, na to bydlení, když vám dojdou prachy, jo, tak podle příspěvek na bydlení. A pak bude teda ten, ten sociální tarif, jo, který teda pomůže jako hodně lidem. Zajímavé je, že ten snížený tarif, ten sociální tarif, jo, nebo ten garantovaný tarif, tak ten je pod palbou kritiky že to je moc plošný. Jo. Že i miliardářům nebo milionářům, třeba mě dotujou ty ostatní tu elektriku. To je pravda. Akorát ono těch miliardářů moc není. Jo. Ono jich moc není. Ono to tolik stát nebude. Jo. Než toho vykousnout ty miliardáře, a nahnat všechny ostatní na úřad práce, aby se tam přihlásili, ono to vyjde levnějc. Jo? Je z toho nevykousávat. Rozumíte? Tím bych srovnání Jacka Nichols Helen Hunt a Andreje Babiše a Petra Fialy zakončil. A teď další komentář. Ten bude k Ukrajině. Jo? Tentokrát si zahraju... No, ne, nezahraju, já nerozumím vojenství. Sice jsem chodil na vojnu, já jsem byl na vojně jako jeden z mála z současných ještě aktivních lidí. Ano, já si pamatuju okop pro ležícího střelce a okop pro stojícího střelce. Mimochodem, teda vykopat okop pro ležícího střelce na kopci tady v motole nebylo nic jednoduchého pokud se nenašli zahrabaný okop, který někdo kopal před váma. A tak, pamatuju si pochodové cvičení a různý nácviky, zborku, rozborku samopalu a spoustu dalších věcí. Přesto si netroufám teda být expertem na vojenství. Nicméně musím začít vojenskou uh, částí. Jo. Když se podíváme na tu mapu Ukrajiny, asi si zdovolením stoupnu. Jo, tak... Uh, ty Tyhle ty červené a žluté oblasti to jsou oblasti, na které e, zaútočil Rus a obsadil je. Jo. E, budeme mluvit o městě Kherson a o městě Charkov. Ono to není úplně tak jako aktuální, ale dobře. E, Ukrajinci podnikají ofenzívu, která se mluvila o tom, že, že bude tady v oblasti Khersonu, tady na jihu. E, to, tam se soustředěvala vojska a tak. E, Všichni očekávali, že ofenzíva bude tady. Jo. E, aby se dostali ke Krymu a osvobodili Mariupol, a tak o tom se mluvilo, že má být masivní ofenzíva tady na jihu. E, Ukrajinci e, po vzoru jako, spojeneckých vojsk v Normandii, jo. ale tam to udělali ještě chytřejí, Jo. V Normandii, když se vylodili, tak všichni očekávali, že se vylodí spojenci v Kale, což je francouzský přístav, v nejužším hrdle Lamaňského průlivu. A oni opravdu ty Němce přesvědčovali tím, že dokonce tam měli nafukovací děla jo, a nafukovací lodě a dokonce udělali rádiový provoz, který Němci odposlouchávali, takže to vypadalo, že opravdu jsou tam statisíce vojáků, opravdu to takhle jako vymysleli ty tajné služby za druhé světové války, takže Němčouři si opravdu mysleli a neměli satelity, jo, a tak, takže to nemohli ověřit, že, že, ten masivní útok spojenců bude v tom kale. A oni to udělali v okus vedle, jo, jinde v Normandii a tím ty Němce překvapili, takže se vylodili v Normandii v místě, kde nebyly soucení německý vojska, který byly u toho Lamanského průlivu. To je, to je jako taková finta vojenská. Vypadalo to, že ty Ukrajinci a postupovali úplně stejně. Udělali velkou bousku tady na jihu a překvapili ty Rusy tady u Charkova, kde postupovali opravdu jako tvrdě a tuhle tu oblast uh, už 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 dostali pod svoji kontrolu. Jo. Osvobodili ten, to město Charkov a dostali se na ruskou hranici až někde tady. Uh, současně s tím šla ofenzíva tady na, na jihu, ale... Ne tak silná, jak všichni očekávali, i přesto tady postupují. Rusové najednou se dostali pod tlak. Tady odtaď začali utíkat, úplně zběsilé začali utíkat, a, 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 a oni tomu říkají přeskupovat se a tak, jo. Ale Rusáci v té válce vždycky, když od někať ustoupili, tak to nějak vysvětlili. Když třeba utekli z toho hadího ostrova, z toho ostrůvku, o které bojovali, tak řekali, že to byl jako akt milosrdenství, že jim to jako dali, aby jako ukázali velkorysost. Jo. Když utíkali od něka tínat, tak říkali, že to přeskupují síly a tak. Tady už nemůžou počítat s tím, že by ten úprk tady na severu byl vykládán jinak, než že prostě zdrhají, že byli tady překvapení a tak. Samozřejmě, že ten, kdo Prošel vojenskou katedrou ví, že příliš rychlej postup nekoordinovaný vojsk může znamenat, že budou obklíčený. To se mimochodem stalo třeba Sovětům u Stalingradu. Jo. Když jedna část vojska postupovala příliš rychle, udělalo se tam úzké hrdlo a Němci je odřízli. Jo. Kdyby tady ta část postupovala příliš rychle, Němci můžou odříznout a, a obklíčit je. Takže to, to, to nějak koordinují, uvidíme, jak to půjde rychle, ale zatím jdou jako nůž máslem, jo. Na ruských sociálních sítích, uh, v médiích, jako se otevřeně diskutuje o tom, že je to prohra. Jo? Což je úplně poprvně, že je to prohra. Aby, aby bylo jasno, něm, uh, rusové zatím nemobilizovali jo? a nevyhlásili Ukrajině válku. To znamená, formálně Ukrajina s Ruskem nejsou ve válce. Oni řekli, že dělají speciální vojenskou operaci, která... Ne nemůže být podpořená mobilizací to nejde. Aby se mobilizovalo obyvatelstvo musí být vyhlášený válečný stav. Což v Rusku není. To znamená, oni nemůžou povolat záložáky. Oni to dělají tak, že urychlují nástupy branců nových vojáků, který posílají na frontu, ale nemůžou mobilizovat záložáky. To zatím jako se chyst nechystají udělat. To znamená, formálně je Rusko v pohodě. Civilní stav, žádný výjimečný stav není, válečný stav není, jejich armáda provádí uh, tu, tu speciální vojenskou operaci. Výjimečný stav je samozřejmě na území Ukrajiny, ten je vyhlášený, to znamená, oni mobilizovat můžou a, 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 a tak, taky to dělají. Jo. Ale to je ten rozdíl mezi teda Ukrajinou a, a Ruskem. Poprvé teď, v posledních dnech, po té ofenzivě ukrajinských vojsk, která samozřejmě má ty rizika, že pokud část bude příliš rychle, No tak se taky může stát, že oni je odříznou, v obklíčí. to jsou základy vojenské vědy, jo. Vojenská věda je jako složitá. A, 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 ruský generálové nejsou idioti, jo. To znamená, oni si to všechno uvědomují, jo. ale poprvně jako se mluví o tom v Rusku, že prohrávají, jo. což pro ty rusáky je překvapení. Oni to většinou opravdu netušili. A hlavně to všichni vidí, že prohrávají, že ta ruská armáda prostě není všemocná. Já Ukrajincům držím palce, jo. Rusáci se teď bojejí, že přeskupí ty síly tak, že tam je obrovská koncentrace e, ukrajinských vojáků. Dokonce se teď říká, nebo přiznávají, že na bojišti je víc Ukrajinců než Rusů. A oni teď se obávají, že Ukrajinci to napálejí tudy, jo, na, na Krym a osvobodí Krym. To by byla pro rusáky katastrofa. Že jo. Dokonce se říká, že rusové urychleně opouštějí Krym, protože ty, jako ty vojáci a ty tajné služby a státní zaměstnance tak tam mají rodiny, takže je posílají zpátky do Ruska, protože tady se to možná bude mlejt. Jo. To by znamenalo jako katastrofu pro ty Rusy. Jo, to, to je jasný. Ale už teď to začíná být jako blbý. Jo. Uh, oni vědí, že nejsou všemocní. Jsou vidět slabosti ruské armády. Začíná se o tom mluvit. Což pro toho Putina je, je, je hrozný. A pro nás jako skvělý. Že se, že se o tom začíná v Rusku mluvit. Vedle toho vidíte, že spojenci Ruska jo, a začínají mít jako obavy. Jo, protože Všichni vidí, že ruská armáda není všemocná. Má soustředěný veškerý síly tady na Ukrajině, kde se jim nedaří. Objektivně se jim nedaří. Je to půl roku už. A teď během týdne ztratili jako území, který dobejvali jako tři měsíce. Tak to, to je vážný. A zvedá se jako vlna konfliktů mezi sovětskýma republikami. Začali se střílit Armenci s Azerbajdžáncema. Ten důvod je, že už se jako nebojí rusáků, jo. Začali se, stří, se stří, střílet Tadžikové s Kyrgyzstáncema, tam jsou nepokoje. A zase, jo, je to proto, že najednou se rusáků nikdo moc jako nebojí, jo. Oni, vědí, oni vidí, co se děje tady, a začali se mordovat tady Armenci s Azerbajdžancema a Kyrgyz, Kyrgyzstánci e, s Tajikama a Rusové ztrácí půdnu pod nohama. Já budu doufat, že ji teda budou ztrácet dál, že jo? No, do toho jako zpráva, že v Kazachstánu, což je ta obrovská země tady v Kazachstánu, a tam dorazil čínský prezident, jo? Čínský prezident dorazil do Kazachstánu. Po třech letech jo, je, to, je, to, jeho první zahraniční cesta. Od začátku toho covidu on nikam nejezdil. Jo. Jeho první cesta vedla do Kazachstánu. Je to jako celkem jedno. Jo. Ale bylo by dobrý, kdyby toho Číňana uh, nikde jinde už nechtěli. Že by zůstal třeba v Kazachstánu, dojel do Moskvy, jel se podívat, jo, to jejich prezident, oni dokonce se po něm jmenuje to hlavní město, Shien. A kdyby Číňana už nikdy jinde nechtěli, že by to byla první a poslední cesta, kam Číňan jako vyrazil a tam už si ho nechali. Já mám teda podezření, že on ještě vyrazí do Prahy, jo? Že čínský stát, reprezentovaný Phingem, tady tím šitin pchingem, tady v, Čechách vlastní slávy, jo? To je čínskýho státu, jo? tady Tvrdík a Slávie je čínského státu. Nejvyšším šéfem tady čínského státu je ten, ten prezident Sitin Jinping, tak by mohl přijet zkontrolovat tvrdíka slávie slávě, jak jim to kope. Tak budem doufnit, že jim to bude kopat dobře, aby nemusel Číňan jezdit sem, je tady seřvat, ať kopou líp. Tak sportu zdar, slávy zdar a Číně zvlášť. Tak a je slušný uznat někdy chybu. Jo. Když trváte na svém názoru a budoucnost ukáže, že jste se mýlili, tak je fér to přiznat. Samozřejmě, pokud je to nezbytně nutný. Tady mám obrázek fotografii Tomia Okamury. A teď já musím říct věc, která se možná někomu nebude líbit. Ale v něčem má Tomio Okamura pravdu. Já vám řeknu jeden příklad. Jo. Tomio Okamura někdy v květnu, v dubnu tady u mě ve studiu říkal, že je tady příliv syrských uprchlíků, že si toho vláda nevšímá, ale že že se to nekontroluje a že tady jsou tisíce syrských uprchlíků, kteří běhají po lesích a jezdí v dodávkách a jezdí do Německa, že je tady bordel a že na Jižní Moravě už se lidi jako boje a tak. A já jsem tady z něj dělal srandu a říkal jsem, pane Okamura, vy když nevíte co, tak vytáhnete nějakého uprchlíka. Dítě to blbost, stejně jako v roce 2015, když jste hrozili těma uprchlíkama, lidi se báli, že nám tady budou znásilňovat ženy a vemou práci a vykradou domy a tak dále, tak jste je vystrašil a získával na to politické body. A to Okamura říkal, to pěkně kecáte, pane Soukup, já jsem popisoval realitu a teď je to horší, než to bylo tehdy. Já jsem se mu vysmál. A byla to není pravda, on měl pravdu, jo. Já neříkám, že tady znásilňují naše ženy nebo vykrádají nám domy nebo tak, ale je pravda, že těch uprchlíků je tady jako násobně víc než loni. A dokonce ta situace se syrskýma uprchlíkama teď je horší než v roce 2015, teda horší. No je jich tady prostě víc. Jenom za víkend policie do těch, do těch center, kde oni se registrují a vyřizují se ty formality, přivezla 700 lidí. A to je, je těch lidí, kteří jako pochytali, jo, nelegálních uprchlíků. Tak oni nelegální, tak oni přestoupí hranici, jdou se někam přihlásit, nebo je policie chytí a tak. Uh, v dodávkách na dálnici 700 lidí. Jo. Oficiálně uh, přišlo od začátku roku 8 tisíc uh, jako uprchlíků ze Sýrie. Uh, jenom pro srovnání loni to bylo za stejnou dobu 1300, jo. Takže je to řádově šestkrát víc, než... Ne, nešlo ní a je to více než v tom v roce 2015. Vůbec se o tom nemluvilo. A začalo se o tom mluvit až v době, kdy Němci otevřeně pohrozili tím, že zavedou na česko-německých hranicích hraniční kontroly. Protože tady od nás je nekontrolovatelný prout lidí, který přestupují nelegálně německou hranici a pak tam žádají o azyl a, a prostě snaží se tam jako uchytit anebo se. Se, se, včlenějí nějak do těch, do té subkultury nebo tý komunity prostě syrských a, a, severoafrických uprchlíků a žijou tam bez dokladů. A že jim to vadí, protože Němci na to jako jsou hákliví a Češi na to prdějí podle nich, jo? že na to kašlem, že vlastně to kontrolovat moc nechcem, ten tranzit uprchlíků přes Českou republiku, protože kdybychom to kontrolovali, tak bychom si je pochytali a museli bychom se o ně postarat, což to jí peníze. A Němci říkají, Češi nám je sem pouštěj, protože ty prachy, které to stojí, máme platit my a jim je to jako jedno. Tak my to dělat jako nebudem, my uděláme hranice mezi Českem a Německém a když je tam odchytíme, tak to vrátíme Čehůnům zpátky, ty uprchlíky. A ono se ukazuje, že na tom něco bylo, protože od té doby, co Němci tohle to řekli, tak se otevřeně teda mluví o tisících lidech, který tady jako jsou z těch syrských uprchlíků. Mluví se taky o těch příčinách, že oni byli v těch uprchlických táborech v Turecku a nemohli z Turecka ven a, a, Turecko otevřelo hranice, takže oni se dali na pochod a utíkají do Německa a nebo taky do, do Česka, že jich bude víc a tak, to já nevím. Akorát mě na tom zaráží jedna věc, že ministerstvo vnitra o tom nemluvilo. A, a, a začalo o tom mluvit až v okamžiku, kdy už se to nedalo popřít, protože to by museli říct, že Němci lžou nebo si vymýšlej, což jako není úplně jako moudrý, protože většinou ty německé úřady mývají pravdu, to si přiznejme. Takže takhle, těch syrských uprchlíků je tady více než v roce 2015, jenom za první 8 měsíců jich přišlo 8 tisíc, což je řádově šestkrát víc než loni. A Okamura v tomhle tom měl pravdu. Jo, že tady jsou, že přicházejí a že jich je násobně víc než loni. To měl. No jo. Někdy se to plbě poslouchá, ale je to pravda. Okamura v tomto případě měl pravdu.